Raz. Dámy a pánové, milá Praho, ahoj, jste tady s námi dneska? Vítám vás na gala večeru Red Face 2, opět v pražské Unip aréně a dneska nás čeká, věřím tomu, že pořádně našlapaná karta. Já bych chtěl na začátek ještě poděkovat našim partnerům, kteří jsou v prvé řadě Kratom Wars, Fine Radio, nejlevnější stavebniny, společnost Cougar, Geotherm, tohle je Box a Silesia Merch. Je mi ctí, že vás můžu uvítat zde z klece, kde se můžeme těšit na gala večer plný akce a věřím, že také skvělých sportovních výkonů, skvělé show a že se budeme všichni společně skvěle bavit, ať už tady v hale, anebo doma u televizních obrazovek na našem pay-per-view. Teď nás však čeká ještě první zápas, charitativní zápas v boxu na 3x3 minuty, který je také free prelims, to znamená, že je můžete sledovat také na YouTube a poté samozřejmě s náma můžete pokračovat skrz platformu playlife.net. Pojďme tedy k zápasu a já si nejprve do modrého rohu pozvu účastníka Love Islandu Krištofa, Mr. Keep Smiling Novák. Jsme generace velkých snů, kdy jsme si museli ty věci sami vydřít. Jsme generace hladových psů, kdy v první řadě prachy nebyly pro nás to hlavní. Jsme generace velkých snů, kdy naplnit ty cíle nebylo tak snadný. Jsme generace velkých snů, ta generace velkých snů. Prsti za nás nemohl být každý hned boss. Součást generace, která lží za sebou, měla dost, věřím. Jedině my sami máme moc tmelit věci z povrchu, se dostávat až na tu kost. Furt se měnit, dělat trend, seru na ně, já vím, to jsem. Chtěli by to prej pod nosem, já nestojím tu za pásem. Generace velkých snů a taky činů, poznáme, kdo si hraje na hrdinu. Když už ten drev žil, dávno není co byl. Když už si nevádí těch lidí, pro kterých jsem žil. Když sláva vzala ti tu hrdost, za kterou se zbyl. A není nikdo vedle tebe, kdo tu zbyl. Jsme generace velkých snů, chtěli ty věci sami vytřít. Jsme generace hladových psů, ty první řadě prachy nebyly pro nás to hlavní. Jsme generace velkej snů, ty naplnit ty cíle nebylo tak snadný. Jsme generace velkej snů, ta generace velkej snů. Byli jsme první, měli tu šanci poznat tu svobodu, sundat tu mříž. Vidět ten svět, přepsat ty dějiny na krku klíč. Sny jak vesmír, hledáme štěstí, nejenom tíč. Z ničeho něco, vidím ty cesty, musíme jít. Zkoušet to zlomit, nebejte klony, dostaneme všechno, co budem chtít. Běháme v poli, veliký sázky, co bude dál na konci dní. Krištofa, máme v ringu a jeho soupeřem bude bývalý šampion veltrové váhy, mistr světa v boxu, Lukáš. Měli představit
oba dva borce. Než však začnu, chtěl bych upozornit, že oba dva do tohoto zápasu nastupují za účelem pomoci malého Míšina, kterého stále můžete přispívat pomocí QR kódu a platby na transparentní účet, kterou jistě najdete na našich sociálních sítích. Důležité je říct, že malej Míša, právě jmenovec tady Krištofa Nováka, mezi námi už dávno neměl být, avšak bojuje a my mu i tímto chceme pomoct. Pojďme už ale do modrého rohu. V něm je 28-letý, 181 cm měřící, 84 kg na váze. V MMA dva zápasy, dvě vítězství a ten poslední na minulém gala večeru Red Face v hlavním zápase. Vítěz reality show Love Island a reprezentant Gorilla MMA pod trenéry Michalem Kínlem a Davidem Tiepem. Dámy a pánové, Krištof, Mr. Keep Smiling, Novák! V rohu červeném, 45 let, 174 cm, 89 kg na váze. V amatérském ringu 230 zápasů a v profi 57. Reprezentant stále je, tohle je box. Bývalý světový šampion veltrové váhy, Lukáš Chirurg Konečný! Zápas vypsán na 3x3 minuty. Začíná galovečer Red Face 2 v pražské Unip aréně. Mikrofonová zdraví Michal Petrgal, spolu se mnou je tady promotor Petr Diviš. Já tě zdravím a zdravím všechny posluchače a všechny diváky u televizních obrazovek. Společně se tady budeme na komentátorském stanovišti v rámci dnešního gala večera střídat. Pojďme na charitativní box, kterým odstartováváme tuto akci. Lukáš Konečný a vzal další utkání, tentokrát na dobrou věc proti Krištofu Nováku. Jak už bylo řečeno, vybírají se tady peníze na Michala Nováka, kterému jsou 2 roky. Kterému jsou 2 roky, je to bojovník a pokud můžete, tak aspoň každý, kdyby byl každý a dal korunu v republice, tak by to bylo neuvěřitelné, abyste tady malýmu... Au. Tak Krištof Novák má nějaké zdravotní komplikace, ale snaží se to rozchodit. V každém případě on pokračuje spolupráci s Resface. Původně měl vzít zápas v MMA, ale nabídla se tahle ta možnost. Je to pro něj samozřejmě velká výzva. A hlavně, když věděl, že jde o charitu a o pomoc malýmu Míšovi, tak neváhal a hned do toho šel. Lukáš Konečný, to je legenda českého a světového boxu. Lukáš Konečný po olympiádě debutoval jako profesionál a opravdu na tom profesionálním okruhu dokázal získat spoustu úspěchů, právě jak už bylo řečeno, tak světový titul WBO v superveltru. Byl to prozatímní pás, když tehdy knockoutoval Salima Larbiho. Můžeme tady vidět ony spotky od Lukáše Konečného, kterými se proslavil, proto se mu také přezdívalo a stále přezdívá Chirurg. Dokázal polámat několik žeber za svoji profi kariéru. Tak jsem zvědav, jestli poláme nějaký žebro i dnes. Lukáš Konečný se také věnuje tréninku už, boxeru. No a tady, už tam jedno žebro bylo. Tady nám to krásně ukázal. Tak máme za sebou 2 minuty. A pánové, kdo to dávaj, koukám úplně všechno. Je to zatím opravdu v slušném tempu. Krištof Novák se snaží zvyknout si právě na ty údery, které přicházejí stále více a více. Konečně je krásně zabalený do toho dvojáku. A nachází tady prostor, trošku podsuchává právě ten spodek Krištofa Nováka. Ten si potřebuje dát pauzu. Tak malej Míšo, tohle to všechno děláme pro tebe. Tak doufám a pevně věřím, že tady s náma ještě dlouho budeš a vy u televizních obrazovek, že uděláte aspoň něco málo pro to, abyste Míšovi pomohli.
Oba si to užívají, Krištof Novák o něco méně, jak jsme mohli vidět tady krásná kombinace zakončená s vedákem od Konečného, který tam prorazil dvoják. Nováka nastupuje, diváci ho ženou dopředu, chtějí vidět aktivní box. Odklad páru 10. Jak bylo řečeno, je to souboj na 3x3 minuty. A právě první tři minuty jsou za námi. Them boys up to something, they just not just bluffing. You don't have to call, I hear my dance like Usher, ooh. I just found my tempo like on DJ Mustard, ooh. I hit that Ginobili with my left hand up like, ooh. Lobster and saline for all my babies that I miss. Chicken finger, french fry for them hoes that wanna dance. Jumpin', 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 them boys up to something. I think I need some Robitussin. Way too many questions, you must think I trust you. You searching for answers, I do not know nothing, woo. I see him tweaking, ain't no something's coming, woo. Jumpin', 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 them boys up to something, woo. Jumpin', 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 fuck what you expecting, woo. Shout out Michael Jordan, just said text me, woo. Jumpin', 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 jumpin'. I just seen the jet take out, they up to something. Them boys just not bluffing, them boys just not bluffing. Jumpin', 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 them boys up to something. She was trying to join the team, I told her, wait. Chicken wings and fries, we don't go on dates. No boo, no boo, no boo, no boo, no boo, no boo. I just throw the private dinner in LA. Trappin' is a hobby, that's the way for me. Money coming fast, we never get it. Jdeme do druhého kola tohoto úvodního zápasu. Je to jediný boxerský souboj v rámci dnešního gala večera. Ještě když se vrátím zpátky ke kariéře Lukáše Konečného, když máme tuhle možnost o něm hovořit, tak on vůbec poprvé v roce 2008 bojoval o titul mistra světa WBO super welterové váze. Tehdy mu to těsně nevyšlo, prohrál, i když i soupeř se tehdy vlastně nepřímo přiznal, že to mělo být naopak, ale pak už mu to vyšlo. V roce 2012 také se stal šampionem EBU v roce 2011. Skutečně toho má za sebou hodně, no a kariéru ukončil v Americe. Tehdy také bojoval o titul, i když prohrál, tak rozhodně tu kariéru ukončil s velkou ctí. A teď už se může věnovat jiným činnostem, ať už podnikání nebo politice. No ale tady v kleci rozhodně žádná politika není, jak můžeme vidět, tak Lukáš Konečný, jakmile chce zabrat, tak zabere a Novák to cítí. I když je to exibice, když je to zápas na charitu, tak je vidět, že to není jenom nějaký lehonký sparring. Krištof Novák má za sebou hlavní utkání prvního gala večera Red Face, kde porazil poměrně velmi rychle v prvním kole Adama Reitera. Právě Adam Reiter tam od začátku pobíhal po kleci za Novákem, ale Novák ho dokázal ukončit. Jsme v polovině druhého kola. Další spodek v kombinaci se zvedákem od Konečného. Ten se snaží tlačit na Nováka. Krištof by potřeboval nějaký prostor, ale Konečný mu ho nedává. Znovu další spodek. Znovu tam je nějaký problém s nohou, což nepřímo avizoval podle mého názoru Krištof Novák právě v té první části zápasu. Můžeme vidět, jak Konečný z toho dvojáku dokáže velice rychle vypálit spodek a poté hned zvedák. Krištof Novák se to snaží rozdýchat, ale je to náročné pro něj. To je pochopitelné. On to vzal, sám říkal, že v MMA je spíš postojář, že na zemi umí jenom základy.
Takže byl rád, že se nabídla tahle možnost nejenom tedy jít v exhibici proti legendě, ale také, jak už bylo řečeno, na dobrou věc. Jsme v záběru druhého kola. Block my psyche. It's hot as hell, well, where the ice? You in God's country, not in Montgomery. Go Ted Bundy, then go home and play Al Bundy. The car black and you know it got a sky limit. I make a meal every you decide, choice is yours. Před námi je začátek třetího kola, tedy posledního, a mně se líbilo, jak Lukáš Konečný říkal v rámci propagace tohoto utkání, že hodlá pomoci někomu tak, že ublíží někomu jinému. Přesně tak. Tak vypadá, že Krištof si to nechce nechat jen takhle líbit. A pustil se do toho s třetím kule docela z hurta. To rozhodně ano, byli jsme tam několik hádků se zvědáky. Nejenom cítili, ale je to také dost slyšet. Myslím si, že nejenom tady v Unip Aréně, ale také u přenosu. Teď jsme to měli z první dobré. Teď jsme se na sebe podívali tady a opravdu jsme znali, že tohleto je box. To je přesně organizace tady Lukáše Konečného. Tohle je box. Samozřejmě, že Lukáš Konečný nezapomněl boxovat, to je jasné, je to vidět. Stále nějakým způsobem trénuje. Ať už je to třeba jeho oblíbená jezerská padesátka, kterou vlastně zaběhl na konci léta. Takže se udržuje v kondici. Ale on říkal, že se udržuje v kondici, aby mohl jíst a pít. A pozor! Další počítání a Krištof Novák si potřebuje odpočinout. Šest. Sedm. Samozřejmě tady nebojuje jenom je pro to sebe, bojovník. Ale právě i pro Míšu, na kterého se vybírají peníze. Míšo, kamaráde, tohle to je přesně pro tebe. A diváci, vemte si teďkom vaše internetové bankovnictví a pojďte tady pomoct. Aspoň každý pošlete 50 korun. Účet je jednoduchý. Pište si 48 73 87 80 13 / 0800 Česká spořitelna. Tak já vám to zopakuju. 48 73 87 80 13 / 0800. Přispějte jakoukoliv částkou, maminka, malýho Míši i babička, celá rodina budou strašně moc rádi a nejvíc vám poděkuje malej Míša. Tak my si můžeme vychutnat závěr tohoto zápasu. Další nepříjemný spodek, tentokrát je přes vstřícný úder a je to další počítání. Tlak se stupňuje, stejně jako síla.
Diváci ženou Krištofa Nováka do toho, aby to ještě zkusil, aby to doboxoval. A přesně to bude chtít udělat. Je tady záběr. Krištof Novák to ještě zkouší, Lukáš Konečný ho nechává, ale nakonec se tam viděl ze sebe, ze všech sil. Respekt. We sip Ace out the flutes, Chanel scarves out the roofs. If I never sold dope for you, then you're 95% a hoop. I forsaken all the rules, I done paid for all the dues. At first 40, Ace the clue, your jail cell was made for two. AMG's on auto cruise, the wrist singing auto tune. The dope game destroyed my youth, now Kim Jones Dior my suits. If money is the evil root, let the smoker shine the coops. Rich bitches that love the boost, I'm just here to find the truth. If kilograms is the proof, I done sold the golden goose. I got 'em, baby, I'm Jim Perdue. Cocaine's Dr. Seuss. Dámy a pánové, máme tady výsledek prvního zápasu. Rozhodčí tento zápas i vzhledem ke zranění a třpítkám na těle Krištofa Nováka viděli nerozhodně. Tell me, is you still love? It's 5 a.m. and I'm drunk right now. Tell me, can we still fuck? Právě teď, na silnímu a na velké OCD obrazovce promítáme QR kód na bankovní účet Míši Nováka. Já jej s dovolením aj přečtu 48 73 87 80 13 0800. Už je nás tady poměrně dost, pojďme každý vzít bankovnictví a poslat tam aspoň pár kaček. Věřím tomu, že Míšovi to pomůže. Já tady teď u sebe. A jo, mám telefon, tak taky pošlu. Takže věřím, že vy taky. Ještě jednou, právě teď na velké LCD obrazovce a na pay-per-view promítáme QR kód s možností přispět na malého Míšu Nováka, který srdnatě bojuje o svůj život společně se svou rodinou. A já vám také přečtu ještě jednou bankovní účet, který je 48 73 87 80 13 lomeno 0800. Věřím tomu, že teďka všichni vezmete bankovnictví a pošlete pár kaček. Věřím, že mu to hodně pomůže. Každopádně, my se nyní loučíme s vámi, s fanoušky na YouTube a pokračujeme nyní pouze na platformě playlife.net, to znamená na pay-per-view. Neloučíme se však s vámi v hale, věřím, že se budeme skvěle bavit společně a tím pádem bych vás znovu ještě jednou rád uvítal u pay-per-view na playlife.net. Ještě jednou mi dovolte, abych zmínil naše partnery, kterými jsou Kratom World, Fine Radio, nejlevnější stavebniny, firma Cougar, Geotern, tohle je Box a Silejša Merch. A půjdeme k dalšímu zápasu. Čeká nás zápas MMA na